Dobrý den, dámy a pánové. Dneska je 11. července 2022 a my se opětovně nacházíme na územním odboru v Karviné, policie České republiky. Všechno to souvisí s kauzou Petra Bílého, nadraporčíka Petra Bílého. Já bych jenom k tomu dodal, že vlastně v prosinci jsme šli s Petrem Hečkem nahlédnout do spisu, nebylo nám to umožněno, trvalo to nějakou dobu, pak jste viděli, že ten pokrok byl a dneska to dopadlo tak, že Petr Bílý volal telefonicky sem, že by rád nahlédl do spisu a ihle, odpoledne už máme kopie. Takže pokroky tady jsou určité, ale jenom některých lidí. Já bych chtěl pochválit dámy vlastně, jak se jmenují? Na spisové službě. Velice profesionální prostě jednání, fakt. Zdravím je tímto a bylo by fajn, kdyby takhle to vypadalo i vlastně v těch vrchních řadách policie. Co k tomu řekneme, Petře? Tak vlastně ten spisový materiál, který jsme dneska přišli nahlížet do toho spisového materiálu, jedná se o postoupení toho mého podání na GIBS ohledně vlastně kapitána Blaha, kdy vlastně GIBS mě vyrozuměl o tom, že v tom nevidí nic, ukazkovém trestném činu, prostě učebnicovém, v tom nespatřuje teda GIBS nic, poslal to řediteli, krajskému řediteli, brigádnímu generálu panu Kuželovi, tento dostal 19.5., 22.5., už to bylo tady na územním odboru, jo, takže se prověřovalo vlastně to mé oznámení, kdy se k tomu pan Blaho vyjadřoval, samozřejmě vyjadřil se v určitých věcech a záležitostech. Já to tady nebudu číst, co tam přesně uváděl. No a dopadlo to tak, že tak, jak jednal pan Blaho o tom Havířově tehdy, tak ředitel územního odboru, pan Polák, prostě uvedl, že nebude zahajovat kazenské řízení s panem Blahem, protože pan Blaho se přeci ničeho nedopustil. Jo, je tam uvedené, že vlastně jsme se domáhali těch práv toho veřejného vlastně řízení mého kazenského, kdy my jsme uvadili, že na to právo máme. Tady v tom vyjádření samozřejmě je uvedené, že ne, že nemáme právo. A 8.6. jsme mohli vidět, že to moje kazenské řízení, vlastně částečně to první ústní jednání, bylo veřejně provedeno. Vysílali jsme to živě. Jo, to znamená to, co jsme se tehdy domáhali v tom Havířově, co nám bylo to moje právo, mi bylo upíráno, tak najednou to právo bylo. Ale už po rozhodnutí tady, v kazenském řízení, že nebudou zahajovat, protože to právo, mi tam to upírané právo, jo, mi tady uvadějí, že je vlastně v pořádku a že to řízení má být neveřejné. Ale my jsme to řízení měli veřejné. Jo, v té věci vlastně chci uvést, že vlastně nám něco říká správní řád a pokud se někdo dozví o nějaké skutečnosti, co jsou úřední osoby a osoby představené, úřední osoba, která vlastně vede to řízení a ty osoby představené, jo, dle správního řádu, mají být automaticky vyloučeny z mého řízení, kdy projednání nekazenského řízení podle toho spisu, jo, a je tohle to vlastně důvod, proč měl být pan Blaho vyloučený z toho řízení, věděl jeho nadřízený pan Polák a ten nekonal podle správního řádu a nechal pana Blaha postupovat dál v tom řízení, jo, přitom má být vyloučený. Tam toho je víc, Petře, ale já bych chtěl zdůraznit tu věc, a to je, že kdybychom my nenahlíželi zpětně do tohohle spisu, tak tahle ta lež, která tam je v podstatě, to má stejnou váhu, jako když major Kolář řekl, že mě vyzval, že bude použito donucovacích prostředků. Na videozáznamu je vidět ta lež, on sám napsal prostě lež do své výpovědi a díky tomu zastavili ty kázeňská řízení a policie upustila vůbec od nějakého potrestání Smetany, nějaké žaloby a trestního řízení. A tady to je to samé, protože kdyby Petr se neozval a nenahlídl do toho, tak to po nějaké době prostě ta, jako to je v pořádku, tyhle ty dokumenty a ty už tam budou někde na vás. Takže je potřeba do toho nahlížet. A to, že ukazujeme ten Petrův případ, my tu máme zdokumentováno nejvíc teďka. My jsme se na to připravili řádně, máme zdokumentováno všechno. Jak tomu chci ještě, že ta myšlenka mi neuteče. Musíme si vědomit, že tady v těch věcech vlastně i ten Třinec s paní Radhouskou, co tam je, tak těch spisek máme jasně uvedené. Máme video, na videu jsou určité fakta, jo? Je tam zvuk a obraz.
ten zvuk a obraz není popsaný v tom spise, jak v Třinci, tak tady. Jo, tady tím videem se prostě nikdo nezabývá. Zabývali se pouze jenom tím, co je napsané a něco na to napsali. Ten, kdo to prošetřoval, kdyby se podíval na to video a udělal si vyhodnocení kamerového záznamu slovo po slově, tak zjistí, že to, co se tam uvádí, není pravda s tím reálem, co bylo. Proto to je důvod toho natáčení. Jo, je to vlastně i ten Třinec. Ten Třinec, už to můžeme trošku prozradit, opravdu je to ten Třinec postavený jenom na to, že v Třinci policisté neprovedli vyhodnocení kamerového záznamu a nevzali slovo po slovu. Protože kdyby to vzali, jo, a z vypovědí paní Radhouské jde vidět, že uváděla jiné skutečnosti, než jsou uvedené na tom videozáznamu z toho přestupkového řízení, tehdy s panem Vlasenským a s tebou, to znamená, jsou tam rozpory. A ještě rozpory jsou, a na těch rozporech je postavené všechno, vlastně i to tvoje vlastně poprava vlastně na kraji, na toho odvolaču. Jo, to je na tom rozporu, ale realita je jiná. Realita je jiná. A my jsme s tím vlastně udělali další kroky a to už můžeš ukázat. Co se týče Třince, tak tam jsem vlastně poslal návrh na ustoupení od exekuce za tu pokutu, jelikož jsem jim tam napsal, jaké jsou činěny kroky, kdo to má teďka na starosti, kdo to bude prověřovat. Tak uvidíme, jak se k tomu Třinec zachová, jestli mi přijde exekuce ohledně toho, že jsem se nacházel v Lidovém domě minulý rok, kdy tam natáčela i Česká televize a Českou televizi nikdo nepotrestal za to. My jsme učinili další kroky, protože máme opravdu zdokumentováno všechno. A ty kroky jsem učinil v pátek. Udělal jsem je jako zmocněnec Petra Bílého a napsal jsem žádost o schůzku s policejním prezidentem, generálmajorem magistrem Martinem Vondráškem, a to samé jsem poslal jako žádost o schůzku s ministrem vnitra Vítem Rakušanem, a teď pozor, z důvodu organizované skupiny v policejních řadách, která nerespektuje platné zákony ČR a vytváří na zakázku uměle vytvořená obvinění. Já ty věci asi nebudu číst teďka, ale normálně to nechám. Já jenom ukážu takhle, že opravdu to existuje. Jo. Takže jak na policejní prezidium, tak na ministerstvo vnitra. Tady vám ukážu ten obsah, si to můžete stopnout potom zpětně, co je tam napsáno. To bude asi nejrozumější. V podstatě myslím si, že pan Rakušan 7.7. něco říkal v parlamentu. Tady ještě datovka, že opravdu to bylo posláno, jo. Já k tomu jenom uvedu, vlastně tohle to je návrh na vyloučení z řízení, vlastně tady územní odbor a vlastně vyloučení řízení celý Moravskoslezský kraj, to znamená osoby představené jak brigádního generála pana Kužele, tak ředitele tady územního odboru pana Poláka. Jo, je to vlastně návrh na vyloučení z řízení tyto osoby a ať se převede celé to moje kazenské řízení mimo Moravskoslezský kraj. Jo, protože tady není postupováno v souladu s platnou legislativou, jsou mi upírané práva, jsou tady kazenské řízení, které prostě jsou pokryté, jo, s nějakým způsobem, jo, a nejsou tam veškeré skutečnosti. Mimo to, nikdo se mě v tom kazenském řízení s panem Bláhem neptal, nikdo mě v tom nevyslechl, nikdo nic po mě nechtěl. Dokonce se nebyl ani vyrozuměn o ukončení toho šetření. Byť jsem vyrozumění žádal, do dnešního dne mi nepřišlo žádná, mi přišlo vlastně z gipsu jenom vyrozumění, že to je postoupené brigádnímu generáli panu Kuželi, nebo Kuželovi na Moravskoslezský kraj, a od té doby jsem nedostal ani jednu čárku, ani jeden papír. Vyrozumění žádám a měl jsem být vyrozuměn. To je jeden z dalších taky důvodů, proč tady těma dopisy a žádost o schůzku s policejním prezidentem a s ministrem vnitra vlastně žádáme. Protože opravdu nejsou tady k tomu žádné papíry, tady je v kazenském řízení ukončení kazenského řízení pana Blaha, neboli nezahájení, a nikdo se neobtěžoval pana Bílého ani vyrozumět o tom. Byť to právo, na to mám, takže se byly upřené ty práva, ani mě k tomu nevyslechli. Takže ať si tady dělají na územním odboru Karviná, co chtějí, ať se děje, co se děje u pana Kužela. Je to jejich záležitost, my už to po této rovině vůbec neřešíme. Možná si zase budou někteří smát, že se nedostaneme ani k Vítu Rakušanovi, ani vlastně k policejnímu prezidentovi. No, uvidíte za pár dnů, že to bude zase tak, jak jsme říkali. A viděli jste, že jsme natáčeli i tady. Takže to bude, protože tohle je velký průšvih.
A vzhledem k tomu, že pan Rakušan říkal, že policie dnes 7.7. to říkala, je to na KTV, to video vystřižené, trvá to asi 40 sekund, podívejte se na to, tak poslanecké sněmovně říkal, že policie konečně funguje, jak má. Máme plno důkazů, pane Rakušane, že ne. A zvláštní na tom je, že jsem poslal tyhle ty vlastně dvě žádosti v pátek datovou schránkou, nikdo o tom nevěděl, my jsme si to nechávali až na dnešek a už mi přišel e-mail, takový zvláštní, který zatím nebudu ukazovat, ale je ten e-mail prostě velice závažný. Můžeš, Peťo, přečíst jenom, co se tam píše? Já jenom nebudem říkat jména zatím. Je to celku závažné vlastně jakoby nejenom obvinění, ale je to vlastně závažné, že někdo vůbec něco takového napíše. Tady tím by se měli okamžitě vlastně zabývat určité složky. Jo? Já ho teda přečtu. Vážený pane Smetano, pan XY, nebudu zmiňovat, je připraven vám pomoct, mimo jiné navazat přímý kontakt s policejním prezidentem p. generálmajorem Martinem Vondráškem a zejména sdělit způsob, jak jmenovaného docílit, že předmětný případ bude jeho prioritou. Já to znova zopakuju tu větu, co nám přišla. Pan XY je připraven vám pomoct, mimo jiné navázat přímý kontakt s policejním prezidentem Martinem Vondráškem a zejména sdělit způsob, jak u jmenovaného, teď dávám vykřičník, docílit, že předmětný případ bude jeho prioritou. Mimo uvedené vám chce být napomocen při sjednocování jednotlivých politických stran a uskupení, uvedené ale není žádoucí řešit cestou dopisování. Prosím, sdělte nejbližší možný termín a místo vaší schůzky, pokud máte zájem. Místo setkání vzhledem k mimořádnému zasedání poslanecké sněmovny by bylo vhodné uskutečnit v Praze. Teď si to vemte a projďte si tento e-mail několikrát dookola. A já teď vyzývám, nebo apeluju na tu policistku, která sleduje KTV, která byla prvotním vlastně mém kazenském řízení. Ona moc dobře ví, o koho se jedná. A tady ta, pokud teda tohleto toho slyšela a přečetla, tak by měla okamžitě jednat. Okamžitě jednat. Jo, protože když konala v mém případě, přesně tak, tak by měla konat i tady v této věci. Protože jestli někdo tady je schopen ovlivnit policejního prezidenta a píše nám takové e-maily, tak by měly složky, když to vezmu v uvozovkách, startovat vrtulníky a začít to řešit. Jo? Takže ne, že policie dělá konečně svou práci, jak uvádí pan Vít Rakušan. My máme zdokumentované a máme důkazy, že to tak není. Či je to přesně naopak. A nikdo to nechce řešit. A my to máme zdokumentováno, tady už před náma utíkají, protože nikdo nechce být už natočen kamerou, všichni se schovávají, nechávají to prostě vyhnít nějakým způsobem. Ono to nevyhnije, ale hlavně tady ten e-mail je opravdu o tom, jakože tak my máme ministra vnitra, na kterého má někdo páky, jak ho přesvědčit, aby... policejního prezidenta, jak ho přesvědčit, aby to bylo prioritou. Nemělo by to být prioritou, prostě pokud mají lidé zdokumentovány prostě nějaké nezákonné jednání policistů, aby se šetřilo všechno, nebo my budeme vybírat a budeme určovat, co je priorita. A pan policejní prezident nemá svoji vlastní hlavu a nerozhoduje o těch věcech. Mu to musí někdo prostě podstrčit, ovlivnit. Nechápu to. A proto jsme se rozhodli, že tady to zveřejníme takto zatím. My už víme, asi odkud vytrvané. Ale každopádně... Tak všechno jde to e-mailem, všechno má digitální stopu, jo? Všechno jde dohledat. I kdyby to bylo trošku jinudy, ale to je jedno. My prostě s Petrem nepřistupujeme na ty zkratky, které jsou nám nabízeny. Já jsem zkratku využil, když jsem byl mladší, dopadlo to špatně. Od té doby už na zkratky nevěřím. Všechno je potřeba tvrdě vyšlapat. I když to trvá dlouho a někteří na to nemají, prostě ten tak na bránu. To má největší váhu. A má to tu největší váhu díky tomu, že jsme začali někde na spodu, kde se nám smáli i policisté a tak dále. Dneska už ta policie v tomhle tom je rozdělena na dva tábory. Polovina Petrovi fandí a polovina ne. Ti na něho budou plivat a ono to bude pokračovat. A čím víc toho budeme odhalovat, tím ten poměr bude jiný. Takže to je pro dnešek asi tak. Já jenom bych to tady k tomu e-mailu vzkazat. Někteří lidi třeba neuvažují, co píší, jo, ale naší povinností je to oznámit. Bohužel je to tak.
Protože jestli tu je ovlivňování policejního prezidenta určitými osobama, tak my jsme povinni konat a jednou. Já jsem hlavně neřekl to důležité, jak to, že tenhle ten člověk, který poslal tenhle e-mail, ví, že toužím po schůzce, kterou jsem poslal v pátek, to znamená, že v pátek si to převzali, tu datovku? Odkud se to rozvěděl? Má přístup k datové schránce policejního prezidia? Kdo to je, ta tajná osoba? Je to nějaký special lobbysta? Někdo dotáhá za nitky? Místo setkání vzhledem k mimořádnému zasedání poslanecké sněmovny by bylo vhodné uskutečnit v Praze. Máš ještě něco, co bys k tomu chtěl říct? Že bohužel... Zkrátky neberem. Zkrátky neberem, zákonnou cestou, tak jak to má být. A my prostě... v podstatě ani nepotřebujeme v té věci pomáhat, protože s Petrem jsme zdokumentovali všechno. A my to tam dokopem, ať se vám to líbí nebo ne. A i kdyby teďka tady spadl ten strop na nás, takže postaráno, aby to dokopáno bylo. Využíváme moderních technologií, já jsem vás varoval, pořád jste s tomu smáli. Prostě já děká TV, jaká chce, tak dneska ty věci jdou. Já se rozložím jenom krátce. Vím a bylo mi řečeno, že naše řešení je sekundové. Prostě, že zmizíme. Jo? Já se nenechám zastrašit, nenechám se zaleknout. Jo? A prostě tady tohleto, ty moje práva, vlastně od toho listopadu, co jsou potlačované, nebo co jsem to začal řešit od toho listopadu, jak práva mé rodiny a moje práva, které jsou potlačovaná, byly potlačovaná a nebyly řešená, tak prostě budou hájena a budou dodržována. Prostě tyhle práva, co tu ti lidé mají, jo, a mají prostě různé věci, tak prostě se budou dodržovat. Teď samozřejmě víme, co pan Rakušan udělal na ministerstvo, teda u policie, rozdělil zase útvar NCOZ, jo, protože jak uvadí na ty novodobé teroristy a tady ty věci, jo, tak jak vlastně, že se bude hon na tady ty lidi. Když se podívám na poslední zprávu, výroční zprávu ohledně extremismu, tak si můžeme přečíst, kdo je tím myšleno, co asi pan Rakušan má na mysli, koho se bude řešit a koho se řešit nebude. Já nedopustím, aby tady byly zpět 50. leta a politické procesy. Prostě to nedopustím. Zákonnou cestou to prostě budu držet a budu hájit nejen práva svoje, ale i ostatních lidí. Jsem rád, že jsi to zmínil, protože to, co udělali na Petra, to byl politický proces. No, on ještě je stále. Ještě stále je, ale už jsme jim ho rozkopali, jako domeček z kareta. Teď se to snaží jenom nechat vyhnít. Takže máš ještě něco? Já teď chci ukončit. Dámy a pánové, pokud máte možnost to poslat někam, takže pošlete to panu ministru vnitra a panu policejnímu prezidentovi a pánové. Vážený pane Rakušane a vážený pane Vondrášku, vzhledem k tomu, že ministr vnitra 7.7. říkal, že policie je v naprostém pořádku, já věřím, že nebudete mít problém, aby k téhle schůzce došlo. Petr tam bude s náma, buď si zařídí, aby dostal výjimečně delší vycházky na ten den, aby se tam mohl dostavit, nebo bude pomocí telemostu. Věřím tomu, že v rámci toho, aby policie mohla ukázat, teda, že se něco zlepšilo v jejich řadách a napravit si tu reputaci u obyvatel, tak vám nebude ani vadit, že to budeme vysílat živě. Protože my ty důkazy máme. Máme důkazy na to, aby to tady prostě celé se zrušilo, jak tady ten územní odbor. Je mi líto těch dám, které třeba dneska byly úžasné a možná tady je víc lidí. Ale zatím, co jsme natrefili, tak se nám tady vesměs lidi smáli. A teď už se ani neukážou. Teď ví, že jsme tady a oni radši ani neprojdou, aby nebyli v tom záznamu, protože se ukazuje pravý opak. Takže bude mi to líto, ale tady musí dojít k nápravě a ti, kteří to vedou, tak to vedou já na bráchu, brácha na mě. Nic jiného na tom není a tohle to prostě, i kdyby nechali vyhnít, tak věřte tomu, že my se s tou kamerou na tom vnitru nebo na tom policejním prezidiu ukážem. A ne, že nás to tam tu vytlačí. My jim ukážeme zákonnou cestu a přesně jako se dostali sem, tak tou zákonnou cestou se dostaneme k ním. A můžete s tomu smát někteří, jak chcete, ten čas nás zase rozsoudí. Všechno, Peťo? Tady k té věci všechno. Takže to je všechno. Já se loučím s diváky KTV a hlavně držím palce všem. Všem, protože tenhle ten... doba je špatná, jo? Tenhle ten případ Petra je, to bude precedens pro vás všechny. My prokážeme, že ta policie opravdu funguje minimálně tady, jak na Severní Moravě, jako organizovaná skupina. A k tomu máme veškeré důkazy. A to, co jsme jim předvedli tady na tom kázeňském řízení, teda,
tak to byla jenom ochutnávka, taková třešnička na dortu. Takže my toho máme daleko víc a oni se tváří, že to nechtějí slyšet a ministr vnitra Rakušan říká, že v policii je všechno v pořádku. Není. Mějte se krásně, dámy a pánové. Z Karviné. Z Karviné, územní odbor, to bude jednou slavná budova, už jsem to říkal, Ivan Smetana a Petr Bílý. Naschle.